Už vás nebaví hledat kartáčky po celé koupelně? Vyrobte si na ně originální stojany a držáky. Nebo se nechte inspirovat jinýma vychytávkama. Budete potřebovat jednu velkou a tři menší plastové láhve, lihovku, řezák a pistoli. Tavnou pistoli. Z velké plastové láhve odřízněte vrchní a spodní část. Tavnou pistolí je přilepte k sobě a máte domácí granát. Z menších láhví odřízněte vrchní části a lihovkou si naznačte, kam je budete připevňovat. Do vyznačených míst poté udělejte řezákem otvory a přilepte do nich vršky menších láhví. Originální stojan na kartáčky je na světě! Další koupelnové doplňky si můžete snadno vybrat na Heuréce. U druhé varianty využijete zbylá víčka od plastových láhví. Samozřejmě jako držák na kartáček. Ve spodní části víčka řezákem vyřízněte mezeru. Pak už ho jen stačí za pomocí tavné pistole kamkoliv nalepit a držák na kartáček máte hotový. Poslední tip je nejjednodušší. Stačí vzít obyčejný kolíček na prádlo a máte stojánek. Takže až příště budete hledat kartáček, víte, kde ho najít. Jaké jsou vaše tipy na uchycení kartáčků? Napište nám do komentářů, dejte odběr nebo like a uvidíme se příště.